No, hezké únorové úterý a s tím i celý únor přeju i váhám. Já pro váhy tak jako zvolním, protože váha to potřebuje mít takový komornější, aby to nemělo žádnej, abych moc nekřičela, protože váha je taková plišová, tak to zkusíme udělat plišový a budeme velmi opatrní, abychom váhu nerozkolíbali. A on by ji vlastně ten únor ani moc rozkolíbat neměl. Mám pro váhy víceméně dobré zprávy. Akorát upozorním na to, že vlastně ode dneška, to znamená, dneska je 2., tak úterý, tak řekněme do nějakého čtvrtka, by se měly váhy zabývat uměním, nějakou tvorbou, něco vytvořte, třeba manuálně, dejte si modelínu nebo prostě nějakou hlínu, něco hezkého udělejte. Budete mít totiž hodně nápadů, protože tam je silný Merkur, budete jakoby mít dobrou invenci. Ale je tam taky Uran, který vlastně tomu Merkuru dělá to, že vlastně to, co ten Merkur si tak jako hezky přijde na to, jak je to dobrý nápad, tak v rámci té realizace, to znamená potom, když by ta váha chtěla zrealizovat ten úžasný nápad, který dostala, tak by to mohlo díky tomu Uranu až do toho čtvrtka vzít na sebe podobu, kterou ta váha vlastně ani nechtěla. Ten Uran to prostě umí, on je takový rebel. Ale potrvá to, jak říkám, jenom do čtvrtka. Od čtvrtka dál už si klidně tu vernisáž toho umění, co jste doteďka vytvořili, uspořádejte, protože by to mělo na sebe vzít jenom hezkou podobu. Upozorním na 7. února, protože jste vzdušný znamení a tohle je takový ztrátový den trošičku, kdy bychom mohli o něco přicházet. A v rámci vzdušného znamení by se k vám mohly dostat zprávy, které jste neúplně chtěli slyšet, anebo zprávy, díky kterým o něco vlastně přicházíte. Mělo by to zahrnovat málo hmoty, protože u váhy ten 7. únor není až tak úplně o hmotě, jako spíš o té intelektuální oblasti nebo komunikační oblasti. V tom úplně nejjemnějším kontextu by se vám prostě mohlo hůř mluvit, nebo by se vám nemělo chtít mluvit vůbec, takže tam, kde je zapotřebí komunikace, tam to nechte až na 8. A 8. to je novoluní. To novoluní bude ve vodnáři, tedy ve vzdušném znamení a tam ani váha nebude rozvážná. Tam si myslím, že se váhy probudějí, dostanou obrovský náboj a obrovský zápal jít a konat, budou nesmírně pozitivní, budou mít potřebu, prostě tak jako kdyby se jim to jaro nastěhovalo do té vážní duše. Nehledě k tomu, že vlastně východní filozofie, řekněme východní astrologie, nebo prostě tak tam je nový rok a začíná rok opice, čili váhy, které jsou ještě k tomu opice, tak jim vlastně, krom toho, co jsem už jmenovala, tak jim ještě začíná jejich rok. A ta východní filozofie to má tak, že když je rok toho daného zvířete, tedy v našem případě rok opice, tak je pro tu opici zásadní, důležitý. Ty opice jsou hodně vidět, oni si to můžou hodně zařídit, taky můžou hodně zkazit, ale spíš je to takový, jako kdyby v tom pozitivním slova smyslu. Je to jednoduše váš rok, čili váhy opice to mají ještě znásobený. Takovýhle příjemný rozpoložení, to bych vlastně vám mohla neponechat, zhruba až do nějakého 15. 16. února, kde byste se měli tak jakoby ty vaše mističky byste měli ustálit, dát tam takový ten zadržováček, jak se to potom nehejbe, a až zhruba do 20. února, do 21. zůstat takhle prostě nehybný. Protože tu je to kritický, to je ten kritický týden a věřte mi, že po rovině naší osobní, tedy bytostní, to na sebe ještě vezme celkem snesitelnou podobu v porovnání s tím, jakou podobu by to na sebe mohlo vzít v tom globálním, ale i klimatickém měřítku, kdy vlastně ten týden sdružuje všechny živly, který si ani v jedné pozici, ani s jednou planetou de facto nerozumí. Čili ať už se podíváme na leteckou dopravu, nebo na nějaké stroje, nebo na energetiku, anebo i na mezinárodní konflikty lidí, kteří nejsou stejného třeba vyznání nebo názorově jsou odlišní, tak i takovou podobu nepříjemnou, vyhrocenou by to na sebe mohlo vzít.
Vy jste vzdušní, to znamená, že u vás by ten týden mohl být o nějakých špatných zprávách. Určitě bych se nevrhala do nějakých školních testů, případně do pracovních pohovorů, kde je zapotřebí komunikace a podobně. 22. února to je úplněk, ten úplněk je v paně, protože ty ostatní planety jsou tam jako kdyby postavený hodně po té citové rovině partnerský, tak vlastně ta váha bude taková v tomhle úplníku taková citlivá, cituplná, ale na druhou stranu racionálně a analytická, takže vlastně všechno, co se k vám bude po té citové rovině emoční dostávat, to budete i velmi dobře racionálně hodnotit. Vlastně až od toho úplníku až do konce února by to na to mělo vlastně navazovat období, který by i pro váhy mělo být víceméně pozitivní, příjemný, budou přicházet dobré zprávy, pouze si dejte pozor v případě vah, si dejte pozor na komunikaci s mladší generací, anebo i vůbec na rodinné události v souvislosti s mladší generací. Nic tragického, jenom jsem vás na to musela upozornit. Po rovině zdravotní i pro váhy je to takový jarní, tak jako kdyby, že se nám nastěhuje do té duše to jaro, takže ono to sebou vezme i tu fyzickou rovinu. Přesto bych vlastně upozornila od toho 16. zhruba do toho 20. února, protože jste vzdušní, dávejte si pozor na průdušky, na všechno, co má něco společného se vzduchem, tedy i na chlazení, na stydnutí, na chlad, uši a tak podobně. Jinak ten únor je i pro váhy spíš velmi pozitivní.